prvních minutách dvě loženky, pak studená sprcha. Co na to nový trenér našeho Bčka Pavel Máj? No tak co říct, no prostě nedáme do dva tutový góly, prostě pak přijde sprcha, kdy vlastně z ničeho dostaneme góla, bohužel nás to položilo na lopatky. Přestali jsme úplně, vypadli jsme ze hry, přestali jsme hrát, to, co jsme si řekli, nějaký napadání, důraz, osobní svobody, to tam vůbec nebylo. Drželi jsme to nějak, přežili jsme to do poločasu a poločas se probíhala trošku bouřka v kabině a trošku jsem se snažil kluky nahecovat k tomu, aby změnili ten přístup, aby se snažili víc do těch osobních souhů, aby nestráceli balon jeden na jedno, aby si dovolili, prostě aby tam byla taková chuť, což se nám povedlo, ale říkám, pro mě výsledek 1-1 málo, protože Dukla Jižní Město ke konci fyzicky úplně odpadla a my jsme měli ještě nějaký dvě loženky, které jsme tam prostě měli dotlačit do výsledku 2-1, bohužel to se nestalo, ale je vidět, že u těch kluků je zase chuť a chuť něco změnit, takže si myslím, že to, že paradoxně ten druhý poločas nám pomohl hlavně psychicky. Yeah.